Tady bychom si možná mohli rozložit deku. Co říkáte? Jo, to bylo těžký. Jo, no co mám říkat já? Já jsem vlekla celý piknik. Je. Hele, já tam budu první. Ne. Jo, už jsem tady. Kap. Jo. Tati, Šimonek se koupá v rybníku. Když může táta, já tam taky skočím. Ježišmarja. Barry, dojdi tam pro ně. Tak jo, máme jak pomůžu rozložit tu deku, jo? Tak jo. Tak super. Co to je za obrovskou deku? Kdo to balil? Já a Štěpánek. Já a Šimona. Ale mami, já mám na sobě leknín. Ježišmarja. No, už z tebe padám. Fuj. To bylo tak hezky čistý. No fuj, ten rybník je ale špinavý. Ach jo. Máme aspoň sušenky. Jo, máme. Musíš si ji najít. Jo, ježiš, tady toho zase. To dáme do tohohle. Do košíku. Tak jo. Já chci taky sušenku. Tak to rovnou rozbalíme. Rozdělíme. Tak jo. Tak Kluci, kde máte mističky? Jo. My jsme je zapomněli doma. Bože, tak vám nezbyde, než si to sníš z té deky. Tak jo. To nevadí, víte jo. Ne, nevadí. Ježišmarja, mám na sobě pořád tu Maxi, trávu. pojď se najíst. Jo, už běžím, lásko. Tak si dáme sušenky. Tak si to nějak vemte, kluci, šup, vemte si něco. Já chci kostičku. Fuj, to je hnusná, jak chci tu mojí. Ježišmarja, tady hejbu s tou deku. Vem si tu svojí, tady máš. Já si Já si dám teda ryby. Ježiš. Tatínku, kde jsi se zapomněl? No kde asi v rybníku. Jo a máme víš co, máme novýho kamaráda. Jana. Je to Křeča. A koupal se tam v tom rybníku. Jana, a s kamarádili jsme se spolu. Máš dám maso. No tak to je úžasný. A víte co, možná by nás mohl vyfotit. Tak jo, možná jo. Aby Tak já jsme jdu byli. poprosit. Tak jo, my si zatím rozestavíme. Tak jo. Pojď, Maxi. Budete u sebe z Lady. Ale to jídlo bychom asi měli dát na stranu, ne? To nevadí, budeme vypadat, že jsme opravdu na pikniku. Tak dobře. A my chceme dopředu. Jo. Jo, dopředu chceme. Kdo mě schodil? Já si takhle lehnu. Tak já A taky. budeme jako frajeři. Tak jo. Pane, ono? Jo, Maria. Tak, prosím vás, mohl byste nás vyfotit? Ale jistě. Tak pojďte. Ano, běžím. Tak. Maminko, pojď vedle mě, ne? Tady máte foťák. Maria. Tak. Už to je? Ano. Tak tady to máte. Děkujeme vám. Tak si jdem hrát, pojďte. Jo. Jo, tak jo. Můžu si hrát s váma. Jo. Tak jo. No, my Tak už super. bychom mohli uklízet, co? My už jsme to teda Asi snědli. jo. Tak jo, tak to uklidíme. Tak to uklidíme. Ježišmarja. No tak jo, To dobře. je nekonečné. Já. Tak co budeme dělat? Já nevím, ale
co kdybychom se šli ještě vykoupat do toho rybníku? Ale my se nejdřív musíme zeptat, jestli může. Tak jo. Tak jestli ta deka nechce skládat, já jsem jí tam nějak dala. Jo, maso. Barry, pojď, jdeme. No, tak Už jdeme. asi půjdeme už. Kluci si tamhle to vezmou. Kluci. Můžeme se jít ještě vykoupat. rybníčku. No, tady Ne, vem si tamhle věci a jdeme. Pojďte. Tak dobře. Pojď si tam skočit. A skočíme balíka. Tak jo. 3, 2, 1, balík! Ježiš, už tam zase skočili.